Tenhle model Kershaw se liší od svých podobných kolegů, kteří se liší tvarem čepele, tvarem rukojeti, velikostí, tak tohle se odlišuje tím zitelem. Přiznám se, že pro mě ten zitel je mnohem příjemnější než G10, ale to je tím, že beru neohlazený nový nože do ruky, který asi po týdnu používání určitě ta G10 povolí a změkne, začne být pro ruku taky příjemná, tak tohle to je příjemný rovnou. Jeden kousek hezčí než druhý. Asi už kdo viděl víc videí, tak ví, že jsem poměrně neskrývaný obdivovatel nožů Kershaw. K nožům jako takové mě přivedli Spyderka a poslední dobou mě u nich, kromě jiných samozřejmě, drží značka Kershaw. Kterou fakt obdivuju.